Je to vaše auto nebo není? Je to moje, no. Je to moje. No a tak kde máte techničák? Ne, já jsem zaparkoval a šel jsem domů, že jo. No lidi, jste prorazil obě dvě gumy. To se stává. A o co jste to udělal? Vrubák. Tady jo? No. Teďka? Teďka, no. No a tak řidičák máte, ne snad? Jo, určitě. A tady parkovat nemůžete, tady to je rampa. Jo, jo, je to on. Ne, ne. No je to on, co říkám. Tak a zavolej. Zavolej, v operační jsem zavolej dopravku. ABC 1, ABC 13.